Že čau kolíčky, z vás vítám u nového videa. A dneska výjimečně budeme otevírat Forever Pack, ale v minulém videu jsem měl pár gemů. A ty gemy jsem utratil, jak můžete vidět tady nahoře. A já jsem ty gemy utratil za Secret klíč. A v tomhle videu si otevřeme Secret klíč. A zajímá mě, co nám schválně padne. Ale ještě tady mám třeba něco na otevírání, jo, něco trošku menšího, jo, něco málo, prostě na otevírání. A můžeme se vrhnout na Secret. To bude muset jít takhle tudy. A tady takhle kliknu na tohle. A nás teleportne sem. No tady ty růmky. A tady tu božskou česku můžeme otevřít. Hej, jakože může nám tam padnout God Potion. Což by se asi zbláznil. Může nám tam padnout takže nějaká šance na Golden Pro, Diamond Pro, nějaký exkluzivity, rybičky, nebo co, ty žížaly, nějaký takovýhle věci. Takže nažávím si svůj prst a jdeme. 3, 2, 1, schválně to padne. Pojď. OK. Nevím, co padlo. Ale nemůžu zbíjet. OK, má 20 koktejlů. OK, God Potion asi nepadnu. OK. 20 koktejlů. 25 Instant Lucky Potionů. 3. Blazing Dice Potionů. Ty jsem nějaký měl. 54 Rainbow Dice Potionů. Tady to už jsem měl. A zbyl byl nějaký takovýhle ty. Jo. Potion. Ten. Proč jsme nezískali. Epic Fish Bay, to taky jsme to nic nezískali. No, jakože padly nám asi 10 nebo kolik, nebo 13 asi koktejlů, což je nejšpatný. To jako ty Instant Lucky Potiony taky nejsou špatný a nějaký ty. Takže můžeme se vrhnout rovnou na otevíračku. Takže jo, já tady můžu takhle chodit. No, dobře. A můžeme jít otevírat. Takže prvním bych jsem začal asi zlehka, dal bych tam asi 3 ty od všeho 3krát. Tak. OK. Potion nastavený, koktejl nastavený, nějaký lucky, ty mám nastavený, ale prostě rainbow ovoce třeba ještě, tady nějaký, ty naklikám prostě něco, tohle ještě by se nám rychlejš otevíralo. No to asi to, ještě tady se naklikám nějaký tady. A to je asi to. Takže můžeme se rovnou na otevíračku, ale hej, budeme muset vybrat nějaký místo, kde budeme vždycky otevírat, jo, nějaký hodně na štěstí místo. Třeba tady takhle. Teď takhle budeme otevírat. Za to postavíme a budeme otevírat. Tak. První. 50 000, no tak to moc dobrý není na to, že to mám zaplý. To vůbec není dobrý, na to fakt nevím, zaplý. Ok, 38 000, halo. No, ok. Tak, teď to nevím, jestli bude moc dneska lucky opening. Že se na párkrát ten koktejl by měl díl. OK, 625 000, to není špatný. To vůbec není špatný. 625 000 je teda OK. OK, takže. Tady to, no to dobrý úplně nebyl. Takže. Tady to místo vůbec nebude mít 6. Musíme vybrat nějaký lepší místo. Jo, na automatu. Tady to prostě, tohle bude
místo, který bude dávat štěstí. Na automatu prostě. Budeme otevírat na automatu. Ježiš, já jsem si nedal žádný použný. Tak dám zase 3. 3 mám. 3 mám. 3 a 3, OK. Něco málo mám. Tak co padne? A? OK, jsou na tebe 1000 klamketka. OK. Jo a ještě pořád probíhá, jestli jste viděli minulý video, jestli ne, takže na něj rovnou můžete jít mrknout. Tak pořád probíhá soutěž o tady toho pete, jo, o tady toho narvala, jo. 2 850 000, probíhá pořád soutěž. Tak můžete napsat pod tohle video, anebo pod tamto video, prostě svůj nickname v Robloxu a já vám tady do peta pošlu. Aby jsme neotáleli, tak otevřeme další. To, co padne teď? Hej, 210 000. Hej, dneska to fakt nějak vypadá. Dneska se mi to nějak nezdá. Dneska nic zajímavého nepadá, tak no, pojď. 195 000. Klamketka. Ono vůbec nic nepadají. Tak to teď. 73 000. Pro. Tak. Dám zde další 3 a prosím, ať už něco padne. Pojď. Ok, 550 000, poslední korky to taky nejpadný. Ok, 340 000 Julian the Raven. Ale už? Tak já teďko dám 4. Si dám. Naklikám jen tak nějaký plošný, ok, takže něco mám. Tak pojď, co padne teď? Hej, ale už? Takže ok, že to dá to být toho ketka, ale... Proč nic nepadá? Ok, takže tady to místo, tohle místo to fakt naše síny. Ale, tady má nějaký bounty mami. Takže co to je? Tak, jaký místo by mohlo mít velký ok. Můžeme. Tady. Začátek videa byl tady, tak tady bude určitě štěstí. Ok, 125 000 panda. Kyborg panda. Okay. Ještě mám 2. Shadow Dragon, ok. Jaký Shadow Dragon? Snow Dragon. Hound of Hades. Wow. Tak. Tady to místo taky nebude 6. Kde mi mohlo být... Proč mi to nenapadlo dřív? Když tady jsme byli... Nefunguje to. Tak tady jsme byli. Tady bude štěstí. 100%. Má to celý, jak tady bude štěstí úplný. Tady bude úplně mega štěstí. A bum. Ok, i ryčka jsem za 50 000, to nejde špat. Tak to teď.
OK. Jdeme se. Tady. Já udělám takový test. Znova test. Tak. Co spadne jenom z Taking Potionem, Rainbow a Golden? Co padne teď? Teď padlo 170 000. A co padne, když udělám tady to kombo? Osm závědí. Zkusím. Takhle. O, něco velkýho, aspoň. OK, 2 500 000. 2 500 000. To vůbec není špatný. 2 500 000. To není vůbec špatný. OK. Já jsem se rozhodl, že já tady asi zůstanu. Protože tady padlo finger. Ale teď já se postavím na tu bed, ne, na tu bednu, ne. OK, tak to tady. Bum, to padne teď. OK, 190 000. OK. A teď si dáme 3 z Blazing. Jenom Blazing. To padne nám teď. OK, 167 000, OK. To 40 000. A teďko nám poslední, jo. A ten zase nakombinuju. $700 000. To je nějaký divný. Co je ten poslední roh? 13 000. Tak. Já se ještě podívat, jestli náhodou nemám něco to nevyřízenýho. OK, claim 10 000 krát luck. OK, tak s vámi se padne z 10 000. OK, 230 000. To není špatný. Já teď půjdu ještě v upgrade. Jo, tak aby bylo to se nechci upgrade. Takže mám pár těch. Můžu se vykraftit dalších 15 instalky pouštů. Takže dalších 15 instalky pouštů a nemám žádný rainbow pouštný. Jo, tak to moc dobrý tam není. Ale tak zkusím tady poníčit pár těch, jestli mi náhodou něco nepadne. Zkusíme rybářit. Budu rybářit hezky na pohodu. Budu tady otevírat, co schválně padne, jo. Budu tady rybářit jen tak. Jo. Takže se hezky tady budu rybářit. Hej, vidím správně. Neklamu moje oči. Hej, mě to padlo jen tak. Tak ale to si dělá ze mě srandu. Mně padly jen tak 2 exkluzivky. Tady ty. Tak. OK, no. 1 treasure. Exkluzivka. Exclusive treasure. Druhá. Hej. Jaká je šance na to? Na to je 0,94 šance. Na to. Tady vlastně nic zajímavého nepadlo. Mě padly další. OK, tak tady budeme trošku další dobu, protože se rozhodli, že mi teď budu dávat jenom exkluziv. Ty. OK, takže znova 2 bedny. OK. Padly mi 3 legendary. A 33. OK. Tady si pár jich naklikám. Tak. Jo, mám 24. Z 15 mám 24, jen jsem taky použil. OK. Takže. 24 instant použnu, to je fakt sakra hodně.
Otevírám se tady posledních těch. Zadbářím se tady. Ok, Legendary. No, logicky, mě padne teďkon 35, 34, ok, další exkluziv. Normálně by mě padlo z 6 35 exkluziv. Ne, 35 z Legendary. Beden by se měl mít. Ale kvůli tomu, že mě padla teďkon jedna exkluziv, což možná padne i znova nějaká, tak budu mít nějaký exkluzivky, nějaký ty. A budu mít, ok. Už teďko mám jenom 7, to prostě je normálka. Jestli mě stají z ty exkluzivy padne mi Diamond, ten Diamond Brut, tak já nevím, co budu dělat. I kdyby mi padl Golden, já bych byl tak happy. Nevím ale, kolik stojí ten Diamond stojí pro mě hodně. Nevím kolik. Ale teď jsem si všiml, že ta bedna stojí 7 000. Jo. Tak napadlo mě udělat další video. A to by bylo to video, že bych nakoupil za zbylý gemy, který mám. Bych nakoupil exkluziv bedny. A ty bedny bych pootevíral do videa. To nebylo špatné. To by vůbec nebylo špatné. A potom prostě, kdyby vás něco napadlo, to bych měl dělat prostě v Pets Go. A nebo jestli, ok, napadlo mi další. Jestli byste prostě měli nějaký nápad, nějakou hru v Robloxu, nebo prostě co udělat třeba v Pets Go, nějaký opening nebo tak můžete mi napsat dolů do komentářů. A jestli se mi ten nápad, který se prostě řekl, tak mi bude líbit, tak to natočím, jo. Ale jinak normálně teď budu točit openingy, prostě forever packu a tak. Je 27 tady těch. Škoda, že nemám teďka na Robuxy. Bohužel nemám, no. Nemám Robuxy. OK, takže máme tady přesně 2 exclusive treasure chest a 33 legendary treasure chest. Teď otevírám poslední. To znamená tak. Takže otevřu se nejdřív za těch 30. Ok, zrovna mám 25. A teď udělám tohle. 25, tak. Nevím, co mi padlo. Ok, padly mi 3 další tady ty. 3 tady ty. Ok, tak teďka bum. Ok, z Exclusive Treasure jsem získal Exclusive Treasure. Ok. Nevím, co padlo. Asi padly nějaký poušť. Jo, vidím tady, že já jsem měl asi 17 koktejlů, tak asi mě padly nějaký koktejl. Jo, 108 Rainbow Dice pouštů, to 100% padlo. Potom padlo ještě nějaký typ. Netcoin bude dalšího typečka, ale přemýšlím, co dělat. Já tady jdu nakombinovat, dám tady 4, asi 4 a budeme otevírat zase na tamtom místě. 4 a 4, ok. Jsem to otevíral tak. Ok, máme ještě Legendary. Tady bude na nulu tak. Ok, jdu na naše šťastné místečko. Ještě tady dolů. Tak, a jdeme. OK. 80 000, OK. 89 000, to není vůbec špatný. Animace s vajíčkem! Ne, animace s vajíčkem, hovnu. Pojď sem, pojď, co padne. OK? Animace s vajíčkem, ne.
55 milionů Cloud Monkey. Ne. To si děláš srandu. To si děláš srandu. Já mám další Cloud Monkey. Ne. Yes. OK. Tak tohle jsem nečekal. Tohle jsem fakt nečekal, že se stane. OK. V jednom videu prostě padne 20 milionů. V prvním videu padne 4 miliony, potom padne 20, teďkon padne animace s vajíčkem, to si ze mě děláš fakt srandu už. Tak to ne. GG. Tady to je fakt hodně lucky místo. Tady budu chodit každý opening, tak budu chodit na tohle místo, protože tady to je fakt lucky místo. Gate 2000 Fireworks. Prostě 55 milionů. Bečko, ano, ne. Já jsem si říkal, že to bude huge. Ale tak to bych až moc očekával. Takže za 6700. Tak jakože. Zase si na konci tohoto videa ukážeme všechno, co padlo. Zase jak vypnu všechny pety, co padly dneska. Hej, tady to je jak lucky video. A to jsem ani neotevíral dneska Forever Pack. Tak, to co? Jestli ani neví. V plánu udělat teďkon mě napadl tak dobrý nápad, tak teďkon mě to úplně nahypilo. Že napadlo mě prostě udělat jeden obří, prostě tam proběhl 500 milionů, OK. Že udělat prostě fakt obří opening. Jo. Že prostě to... OK, něco velkýho. 5 milionů. Mystic Fox. 5 milionů. Já fakt nevím. OK. Zase něco! 8 milionů! Tak Ninja Panda! Co to padá, sakra? Zase něco! Tak Ninja Panda! Hej, ten chat, 8 milionů, Hele, Robert! Ne, 8 milionů, 5 milionů. Jo, 88 milionů, teda 88. Tady je někde těch 500, tady je někde těch 55 milionů. Nevím kde. To si zeměníš. Jako, tohle, co za video? Hej, tady to je jak lucky video. No nic, no já tam jdu naházet skoro všechno. Já udělám ten obří opening někdy. Někdy ten úplně obří opening, fakt to bude obří opening. Budu mít třeba desítky tisíc rainbow potionů, prostě golden potionů. Nevím. Přemýšlím o tom, že bych se fakt snažil fakt tryhardit. Že bych měl i 4 prostě instant lucky potion 4 a takovýhle věci. Kdyby nějak to vyšlo, jo. Což logicky nevíde, ale fakt kdyby... Přemýšlím, že fakt kdyby tohle video mělo fakt strašný ohlasy, nebo fakt o tom obřím openingu by byly fakt obří ohlasy, tak přemýšlím, že bych se snažil získat God Potion. Jo. Že bych měl třeba fakt strašně moc těch Robuxů a snažil bych se získat God Potion. Že by prostě v jednom videu otevíral prostě Forever Pack
klidně třeba za 10 000 Robuxů nebo nějak tak. Já nechci nic slibovat, jo. Ale že bych fakt udělal strašně dobrý opening. Prostě třeba nevím, 8 000 nebo nějak tak prostě by jsem to utratil do toho, prostě do Forever Packu a schválně to vypadlo. Jakože to by mě strašně zajímalo, co vypadlo. Tak. Teď to je asi už poslední. Teď naklikám ještě to. To otevře tady pár nějaký zbytek, zkusím. Okay. Tak asi nic. Nebo... tak asi nic. Takže lidi, jdou se ekvipnout všechno, co dneska padlo, jo. Takže dneska nám padl tahle Cloud Monkey. Potom nám padl 2 tady ty. Jeden tady ten. A potom nevím teď, co nám padlo. Potom nám padl asi tady ten. Jestli se nebudu asi podívat. Jo, tady to je. OMG, ty Cloud Monkey. Jo, takže, jo. Tady ty všechny peti, jestli se teda nepletu, jestli se pletu, tak mě prosím opravte dole v komentářích, ale. Takže dneska jsme otevřeli 55 milionů, což absolutně nechápu. 2x 8 milionů, 5 milionů a 808 000. Tak asi dnes tady tím videem, nebo tady to video bych asi teď ukončil a zatím čauko!